Pánové, já bych možná začal takovou aktualitkou, než se podíváme na fotbaly z uplynulého víkendu, protože probíhá soudní proces s Miroslavem Peltou a dalšími vrcholnými představiteli českého sportu. Nechci se bavit o tématu toho procesu, ale spíš o některých hláškách, které tam padly z úst Miroslava Pelty, protože byly zajímavý. Tak třeba Miroslav Pelta řekl, vysokoškoláci mají spíš jiné sporty, golf, tenis, basketbal, my fotbalisti jsme spíš taková dělnická třída. Musím říct, že moc chytrých fotbalistů neznám. Já si myslím, že tyhle ty hlášky pomaličku vejdou do dějin českého fotbalu. Já jsem se rozhodl, že pokud by takhle měly fungovat český soudy, že na to začnu chodit. Protože tohle vidět naživo musí být jako úžasný. Je to jako se ženami, není ošklivá žena. Ano, ano. Mimochodem, Zdeňku, myslíš si, že třeba na základě těchto hlášek, které teď padají u soudu z úst Miroslava Pelty, že může vzniknout něco podobného jako divadelní hra Ivánku kamaráde, že vyjde dvojka? Jako? Taky mě to napadlo. Myslím si, že by to mohlo být. Jako v každém případě, protože tam lítají úplný, jsou perly. Jako. Perly. Já jsem si myslel, že jsem hláškař, ale tohle je to, co dělám já, to je odvar. Jako. Že prý pro ty inteligentní jsou jiné sporty, jmenován tam byl basketbal, tenis, golf, fotbal to je dělnická třída, tak Michale, kam patří hokej? To je spíš dělnická třída nebo pracující inteligence, když teda zabrousí do toho pracující jazyka. Pracující inteligence, že jo? Cože? Pracující inteligence. No. Je hokej, jo? V životě, vole, v životě. Jsou na tom hůř ještě o dva levly, než mít, sotva základka. Vole. Jo. No ale tak Ivan třeba, ty jsi právník, ne? Doktor? Jsi doktor? Já jsem. No vidíš, no. Jude. Jan Nezmar, to je zase vysokoškolák, inženýr ekonomie, že jo? Takže vysokoškoláci jsou i ve fotbale. Tak co? Jako nedotklo se tě to nějak, jako to, co říká pan? Ne, mě se to nedotklo, protože v rámci toho, ty fotbalisti i hokejisti samozřejmě od malička denně na tréninku, takže to je těžší s tou školou chodit a... A myslím si, že já jsem třeba tu školu vystudoval kvůli tomu, kdybych byl někdy zraněný, abych se nějakým způsobem živil. Ale teď už ta doba je jiná. Ty kluci, když to budou dělat naplno a budou to dělat se vším všude, tak se můžou uživit tím fotbalem. A ty, když jsi teda právník, tak myslíš si z tvého pohledu, že to dobrá taktika, kterou zvolil Miroslav Pelta? Tímhle slovníkem a těmi hláškami? Já myslím, že to je on, prostě takhle on se chová a já ho obdivuju v tom, že v této těžké situaci prostě neztrácí smysl pro humor. A nadhled. Pavle, jsi dělnická třída? A to měl od malička hned jasný, já jsem věděl, že budu fotbalista. Ale já jsem musel u maturity slíbit maturitní komisi, že se tím nikdy nebudu živit. Tím zaměstnáním, co jsem slíbil, jsem to, jak jsem to splnil. No. Já jsem to taky slíbil, jsem elektrikář. Jo, vyučené. Pojď. Elektrikář, vyučené a musel jsem to taky slíbit, jak jsem se na to teďka vzpomněl. Jinak jsem chtěl říct, zkázat Mirovi Peltovi, já jsem minulý týden poslal skenem něco do mailu, tak jenom abyste viděli, že úplně debil nejsou. Že umíš skenovat, no, znáš mail. Poskenoval jsem to a poslal jsem to jako přes svůj mail, já mám mail. Hej, u mě by to bylo horší, já jsem letecký mechanik, jo, takže... Takže ještě, že jsi to slíbil, že se tomu nebudeš věnovat. Myslím, že jsou spousty lidí, co lítá. Zachránil život. A co mě zaujalo to sako tvoje, člověče? Pořád na to koukám. To je v pořádku, protože jsem to chtěl poslat ten... Pořád taky do nějakého více levelu, akorát musím spravit ještě ty gatě. To vidím, že mi to dělá takovou puklinu, jestli jste si všiml, ale... To jsme si všimli, no. To mám já s Daliborem Jandou, jinak nikdo to nemá. Každý z jiného důvodu, ne, trošku. Ale já si tam dávám banán. A už je to zase tady, já myslel, jo, že... Jo, na to. No, ne, ještě Michal Kempný, zase podle mě ty jeho boty by se hodily k tomu tvýmu saku. No. Si byste to si nemohli nějak pak čenčnout. Já myslím, že ne. Ne? Myslím, že ne. Ať to ohodnotí nějaký speciální ten. A oba jste teda na boso, jo? To jsou ponožky, to si můžeš vzít, to oni nejsou vidět. Aha, ty máš taky ponožky v tom? Ne. No vidíš. To já to třeba nemám rád.